Naše téma je kompostování hnoje, což není nic složitého. Hnojem rozumíme mix zvířecího trusu se suchým rostlinným odpadem. My budeme používat ovčivý kaly, ale stejně fungují i kozí, kravské či koňské, zkrátka bíložravčí. Výkaly na naší farmě mixujeme se senem, kterým ovce pohrdly. Z jeslí jsme je vyházeli stádu pod nohy. Hnoj vzniká zejména v zimě, protože tehdy ovce krmíme na jednom místě. Nažraní přežvíkavci posedávají na vrstvě slámy, pilin, suchých šťovíků nebo v našem případě na seně. Ovce, kozy i krávy lze chovat na takzvané vysoké podestýlce. Farmář může vyklizení ovčina odkládat, až vrstva sena z hovny mohutně naroste. Při kydání hnoje se používají zejména vidle. A je dobrý vybrat si takový, který vám práci usnadní, a ne, že to bude fakt náročný. Jirka má lehké čtyřzubé vidle s dřevěnou násadou a právě kýdá. To, co nakládá na kolečko, je zatím suchá podestýlka. Hnůj leží hned pod ní. No chvíle, má to docela stuha, ale půjde to. Lopatou hnůj nenaberete. Vezměte si vidle. Pod suchou vrstvou se nachází šťavnatější materiál, poněvadž ovce i močí a moč stéká k zemi. Seno tekutiny zadržuje tím, že je do sebe vsakuje. A právě vsáknutím začíná rozklad rostlinné hmoty. Co příroda zkompostovat neumí, jsou plasty. U nás nejčastěji sítě z balíků sena. Hnůj odvážíme na hromadu, kde si minimálně 2 roky poleží. Je dobré navrhnout si areál farmy tak, abychom hnůj a posléze kompost nemuseli převážet na extra velké vzdálenosti. Bodem A je pro kompost ovčín, pár let si poleží v bodě B a končí v bodě C na zahrádce. Veškerou vysokou podestýlku z ovčína tedy někam bokem nakupíme. Při rozkladu se čerstvý hnůj uvnitř hromady ohřeje na několik měsíců na 70 stupňů Celsia, což je dost dlouhá doba a dostatečně vysoká teplota pro sterilizaci celé kupy hnoje. Dlouhodobé teplo zároveň snižuje klíčivost semen všech těch trnitých bodláků, co se do hnoje dostali se senem, vzduchem, zatažené v ovčí vlně nebo s ovčími výkaly. Stane se, že uhyne ovce. Je-li jedna, zvládne jí tlející hnůj během 2 let hravě rozložit. Kadáver je dobré pořádně zaházet, poněvadž jinak jej vyhrabou psy nebo lišky. Kde žijí vlci a rysy, tam i ti. Čím hlouběji v hnoji mašina bude, tím vyšší teplotou projde a rozklad bude dokonalý. Velké množství hnoje absorbuje dokonce i stolici lidskou. Tato má za sebou 1,5 roku tlení v kompostovací toaletě. Příští rok touhle dobou bude z hnoje materiál podobný šťavnaté prsti. Co udělá 2letý proces plastovým provázkům? Nic. Po 2-3 letech už se kompost chová úplně jako hlín. To už není na vidle, ale spíš na lopatu. Vidlím totiž materiál propadává mezi zuby. Kombinace ovčích výkalů a sena se vzduchem, deštěm a časem vede k možnosti sklidit kompost. Po 2 letech tlení stále obsahuje hodně dusíku, který může mha rostlinám spálit listy. Čerstvý kompost vnímejme spíš jako hnojivo. Po 3 letech hnoj agresivní není a klidně ji vyklopme poblíž plácku pro děti hned vedle houpačky. Kompost z hnoje má snad všechny odstíny hnědé, ale žádné jiné barvy. Kompost domácí oproti tomu kuchyňskými barvami jen hraje. Příběh tlení je tedy jasný. Jasné je i to, že kydání vyžaduje mnoho ruční práce. Farmáři tedy čekají, až jim někdo nadšený pro práci s hnojem přijede na pomoc. Já jsem Jirka z Prahy, bufuju tady v západních Čechách. Vyzkoušejte si kompostování hnoje fyzicky s vidlemi v rukou. Přejeme pohodlné tlačení kolečka mezi body A, B a C.